Tak první je samička číslo 435. Je to dcera zlatého olympionika 2068. Otec 2068 vyhrál zlatou medailu na olympiádě 2024 v Maastrichtu. Byl napárovaný na holubicu 689 od Jakuba a Rudolfa Ponišťaka z linky holuba Messi Valdemara Piščaly. Tato holubica u nás vychovala 7 vítězů závodu v oblasti Uherské Hradiště a výš. Takže super holubice, naše nejchovnější holubice, takže vlastně nejlepší na nejlepší.